Roztroušená skleróza. Přesně tuhle diagnózu sdělili lékaři Vaškovi Patákovi i Janě Lídlové. Oba dva se tehdy, na počátku svého onemocnění, neznali, ale právě nemoc je později na životní cestě svedla a přimkla k sobě. Trpím roztroušenou sklerózou mozkomíšní a mám to asi 20 let a přišlo se na to úplně náhodou, že jsem začal zakopávat, pak jsem přestal chodit a šel jsem na ošetření a prokázala se ta roztroušená skleróza. U každého jedince je to úplně jiný. Někdo má, začíná ta nemoc takzvaným zánětem očního nervu, dvojitým viděním, může se zakopávat, může bochrnout polovina těla. Srovnat se s vážným onemocněním bylo pro oba těžkou zkouškou, která prověřila i osoby v blízkém okolí. Bohužel v případě Vaška i Jany nemoc způsobila, že jejich partneři se s roztroušenou sklerózou nesrovnali a opustili je. Z začátku to bylo dost komplikovaný, kdy jsem prostě si říkala, proč já. A díky péči lékařů ve fakultní nemocnici se mi s tím podařilo, řekla bych, celkem rychle se, nemůžu říct smířit, ale prostě přijmout dalšího člena rodiny, který se teda nečekaně přistěhoval, a pokračovat dál, protože mám dvě malé děti, teď už ne malý, teď už jsou větší, ale tenkrát malý, takže bylo potřeba, aby se jim maminka zachovala. Rodina, ta to přijala naprosto skvěle a všichni prostě podali pomocnou ruku až na partnera, který teda z začátku tvrdil, že tu pomocnou ruku podá, ale posléze z toho vycouval. RSK, jak se zkráceně roztroušené skleróze říká, ale Janu s Vaškem spojila a nyní tvoří plnohodnotnou fungující rodinu. Já jsem si našel Janču, máme oba dva tu samou nemoc, nemusíme si absolutně nic vysvětlovat. Víme, že teď si musím odpočnout, že teď si musím sednout, že teď něco nemůžeme dělat. Je to skvělý. A skvěle oba dva zvládají i zapojování se do nejrůznějších aktivit. Právě díky vlastní nemoci, tak skočil jsem padákem ze 4 kilometrů. Chodíme na cvičení do studia Gomango, kterou má doktor Souku. A oni prostě udělali projekt, aby jsme zažili atmosféru maratonu, když sami jako nemocní nemůžeme běhat, tak udělali speciální projekt, že nás na speciálních vozejkách, mě a Janču, provezli maratonem v Praze. Takže celý maraton my jsme zažili vlastně úžasný to bylo. Nemoc Janě i Vaškovi ukázala jiný pohled na svět. Hradec Králové je pro ně městem, kde se jim žije dobře. Pro ty, kteří jsou na začátku nelehké cesty s onemocněním, mají dokonce vzkaz. U všech onemocnění je podstatný ne si lehnout do postele a prostě bejt v klidu, aby se člověk šetřil, ale uklidnit mysl. Ne si říkat, jejku, teďka jsou na zahradě jahody a kdo je se sbírá a kdo uvaří tu marmeládu a kdy to udělám. A to je jakoby začarovaný kruh, který právě vede ke zhoršování situace. No tak když se ty jahody nepozbírají, když se nenajde nikdo, kdo by je pozbíral, tak tam prostě na té zahradě zůstanou. A ten člověk, ať už je nemocný jakoukoliv nemocí, tak prostě ty myšlenky je potřeba uklidnit a nestresovat se zbytečnými věcmi, protože prostě život je jenom jeden a je dobré si ho zachovat
co možná nejlepší kvalitě.